Kvalita produkce, rychlost a inovace. To jsou atributy, které by v záhlaví svého výrobního programu mohla mít společnost Koma Modular Construction z Vizovic na Zlínsku, jedna z nejvýznamnějších firem v České republice, která staví budovy pomocí prostorových modulů. Už samotná výrobní náplň napovídá, že inovační procesy jdou s moderními trendy současné produkce ruku v ruce. Společnost Koma se zaměřila v inovacích především na část logistickou. Vybudovali jsme tento nový sklad a tím jsme dosáhli velkého snížení manipulačních časů zásobování materiálem pro linku. Stěžejními výrobkovými řadami jsou vedle dalších. Economic Line, nový modul E3E, je sestavitelný z jednotlivých elementů, které se jednoduše přepravují kamkoliv na světě v námořních kontejnerech. Například na místech přírodních katastrof se pak rychle sestaví objekty přechodného, praktického a levného ubytování. Za mnou se nachází naše nová výrobková řada typu M3, která kloubí výhody modulární výstavby, to znamená přenositelnosti, při dodržení nízkoenergetických parametrů. Firma tu spojila výhody modulárních a nízkoenergetických staveb. Modul M3 dostal na odborných veletrzích celou řadu prestižních ocenění. Moduly jsou vhodné pro školy, kanceláře, ale i pro byty či ubytovny a dokonce pro hotely. Inovace jsou pro náš podnik něco jako potrava pro člověka. Pokud firma inovuje, tak potom žije a prosperuje. Pokud neinovuje, tak zahyne tak, jak člověk bez potravy. Inovativní trendy podporuje společnost Koma Modular Construction efektivní spoluprací s vysokými školami a s odbornými institucemi. Zkracuje tak výrobní a logistické časy a optimalizuje výrobní procesy. Na inovace tak společnost získala rovněž evropské dotace. To vše se promítne v dalším mnohostranném rozvoji moderní společnosti. V neposlední řadě věnuje velkou pozornost vzdělávání vlastních lidí. I to je vklad pro další inovativní procesy a vysokou efektivnost výroby.